kapitola sčítání 6 plus 5 plus odčítání 14 minus 15 minus strana 5 cvičení 5. Přečteme si zadání. Prohlédněte si grafické znázornění. Vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu. Žáci cvičili v tělocvičně, protože venku bylo chladno. Okolik stupňů celzia byla teplota v tělocvičně vyšší než venku? Velice zajímavá slovní úloha, protože tady není nikde žádné číslo, žádný údaj. No, teď tady je ale napsáno, prohlédněte si grafické znázornění. Takže šup do grafu. Kolik stupňů bylo v tělocvičně? Tak sem je to 10, 11, 12, 13, 14, 15 stupňů celzia. 15 stupňů Celzia, tak to ani v té tělocvičně není moc teplo. Tak to budou muset žáci hodně běhat. No, nevadí, jdeme počítat. 15 stupňů Celzia jsem zapsal. Venku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 7 stupňů Celzia. A my máme co? Okolik byla teplota v tělocvičně vyšší než venku. Čili tenhle ten rozdíl zjišťujeme. Takže od té vyšší teploty 15C. Odečteme tu nižší teplotu. 7C. Rovná se 8C. A jdeme na odpověď. Okolik stupňů Celzia byla teplota v tělocvičně vyšší než venku. V tělocvičně byla teplota, anebo začnu ještě jinak. Teplota. Teplota teplota, Velké to na začátku máte. V tělocvičně v předložka, zvlášť tělocvičně. Tě-lo-cvi-něké i č-ně. Takže háčky, čárky, dopsat. Telocvičně, cvičně. Tělo cvičně měké i není to ve vyjmenovaných slovech. Č-ně, dětěně. n s háčkem. Tělo cvičně byla. Příbuzné ke slovu být. S i. Byla, o, o kolik? Aha, osm. a teďka nahoru, znamenko stupňu, celzia, a co? Vyšší. Pozor na to slovo, š, š, dvě š. vyšší, příbuzné ke slovu vysoký, vy, š, ší, š, dva háčky, vyšší, dlouhé i na konci tečka. Tak zajímavá slovní úloha, velice těžká odpověď, tak snad to, zvládne, snad to zvládnete.